klienti obvykle nehledají to nejlepší řešení, ale to nejbezpečnější řešení. Jo, prostě řešení, a to se týká nejenom toho, jak to uděláš, ale i výběr vlastně toho člověka, který to pro ně bude zpracovávat. Jo. Že vlastně pro ně je důležitější, aby něco bylo včas, aby to bylo udělané dobře, než aby to bylo úplně to nejlepší, co si můžou vybrat, protože to může trvat hrozně dlouho, sehnat toho nejlepšího člověka nebo čekat, až se všechno jako vypipla a tak dále. Jo, takže je to často o tom, že ty hledáš to bezpečné řešení, protože ve chvíli, kdy ty potřebuješ, OK, budeme se držet u těch banerů, jo, prostě je to teda primitivní příklad, ale dobrá. Když chceš nasadit ty banery, máš zaplacený nějaký prostor, tak ty chceš, aby ten den, kdy tam mají, uh, být nasazen, tak aby tam byly nasazen. A to je pro tebe důležitější, než že tam bude úplně jako ta nejlíp, nejlepší fotka z fotobanek vybraná, prostě kterou tam člověk vůbec mohl vybrat. <laughs> jo, takže. Uh, to s tím souvisí. A samozřejmě můžeme si říct, že jsou monetnější klienti, jsou klienti, kteří jdou po nejnižší ceně, takže samozřejmě nefunguje to vždycky, ale myslím si, že je důležitý hledat ten balans pro všechny. Takže určitě je dobré mít na paměti, když za tobou klient přijde, že vlastně on hledá opravdu to nejbezpečnější řešení a ty by si se měl snažit nabídnout. Mu to nej, nejbezpečnější řešení a všechno, co komunikuješ ohledně svého procesu, ohledně toho, jak pracuješ, tak to je ta informace, která by měla jít za tím klientem, aby on se cítil u tebe v bezpečí, aby se cítil komfortně, aby, aby byl prostě v klidu. A, a to je ten nejdůležitější zážitek, který on by si měl odnes potom z té spolupráce, aby se vrátil. Tě Což v podstatě popisuješ takový to pravidlo 80-20, že je lepší to neudělat úplně na 100%, ale na 80, protože to nebude stát takový množství energie a času a tak vůbec, ale klient bude mít tu práci hotovou a důležitější, že to je včas. To asi dává docela smysl.